prosím. A pojď koukat. A to je nejhorší na tom, že to nečekáš, když ten pes na tebe hamsne a ty a prostě nevíš. Právě ten den, já úplně jsem zatnul a čekal jsem, tyhle. To je jako, no, to nevíš kdy a... Ne. Pozor, už je ti zákus! Je! Yeah! Hezká, teď to bylo hezky, to je úplně strhl. To je? Dojistěte, co by se stalo tobě, kdybys tam byl? Tak tě odvezou na vozíku. Fakt. Teď na tom byly peníze, ne? Na to já kašlu, já potřebuji chlapa, ne prachy. Bože můj, to je hrozně, to je úvaha dneska. Ježíš Maria.